Dámy a pánové, Viktoriáni, vítejte v Doosan aréně, alespoň takhle pomyslně, přes televizní obrazovky. My vás vítáme u sledování dalšího dílu pořadu Red and Blue. Dnešní díl bude opět o fotbale, jak jinak. Ale ještě předtím, novinky z klubu. Fotbalisté Viktorie Plzeň a generální partner klubu společnost Doosan Škoda Power připravili zajímavou výzvu pro děti z dětských domovů i děti zaměstnanců společnosti. Úkolem bylo nakreslit obrázek svého vysněného povolání nebo oblíbeného sportu. Ti nejlepší pak za odměnu vyzkouší trénink s vybranými hráči Viktorky. Onkologická a radioterapeutická klinika Fakultní nemocnice Plzeň nabízí svým pacientům špičkovou péči v jednom z nejmodernějších areálů v naší zemi. Při dlouhodobém pobytu, který léčba často vyžaduje, neosobní prostředí nemocnice příliš pohody nepřidá. Pivovar Gambrinus se přišel s nápadem, jak pacientům pomoct. Společně s fotbalisty FC Viktorie Plzeň opět spojili síly a vlastníma rukama zrekonstruovali návštěvní místnost tak, aby se v ní pacienti cítili lépe. Pátý ročník projektu Pojďme se hýbat a sportovat s Viktorkou rozhýbal přes 900 dětí z mateřských školek v Plzni. V průběhu 3 dnů děti absolvovaly pestré tréninky v okolí Doosan Areny v rámci zcela unikátního projektu. Kromě fotbalu měli možnost si zaběhat, zahrát si zábavné hry nebo absolvovat opičí dráhu. Na starosti je měli trenéři různých mládežnických kategorií Viktorie Plzeň nebo hráčky ženského týmu. Novinky z klubu jsou za náma, jsme rádi, že jich je tolik a že jsou všechny pozitivní. My jsme teď v Doosan Areně. Momentálně je tady úplný ticho, úplný prázdno. Ale těšíme se na vás, protože v neděli 1. října ve 3 hodiny odpoledne budeme hrát proti Bohemce. Bude to 9. zápas, ale bacha, těch 8 zápasů z 8. Wow, neuvěřitelný. To je prostě splněný sen a jestli se nám tady v Plzni všechny sny skutečně plní, tak já bych si přál, aby se mi splnil můj sen a to bejt u mě doma na gauči a hrát FIFU s Honzou Kopicem. Hej, co? Cože? Ty vláho, tak pozor, pozor, v Plzni se fakt plní sny, ale teď vůbec nedokážu cokoliv říct, protože se soustředím na velmi důležitý zápas. Dámy a pánové, opravdu v Red and Blue vítáme u mě doma na gauči Honzu Kopice, záložníka plzeňské Viktorky. Ahoj. A my fakt hrajeme novou FIFU, ale bacha, když říkám novou, tak úplně novou, je to FIFA 18. My jsme se dneska rozhodli, že vám Red and Blue přiblížíme jako trochu jinak. Dali jsme zápas Česká republika proti Německu, což je zápas, ve kterém vlastně i Honza Kopic hrál. Honzo, jaký to je hrát za národňák? Tak vždycky je to taková ta čest, že hrát za národňák, vždycky jako je to splněný snů, vždycky odmala vlastně. Každý fotbalista se tam chce dostat a když se vám to splní a plus ještě v takovémhle zápase proti vlastně mistrům světa, tak to je krásný. My proti tomu Německu, ještě když u toho zůstaneme, tak tam byly prostě neskuteční jména, Mehmet Özil, že jo, a další. Jaký to je, když najednou víš, že ho máš prostě bránit, že na tebe běží člověk, jehož jméno ho fakt předchází? Tak je pravda, že když jsou tam takovýhle jména, tak k němu trošku ten respekt máte. I kdybyste jako nechtěl, tak víte, že proti komu hrajete, protože si to všimnete a když na něj třeba běžíte a on máte míč pod kontrolou, tak se na něj nesnažíte třeba nějak vyběhnout blbě, aby vás tam třeba nestrapnil nebo něco takového. Jasně, chápu. O, a ty tady trošku strapněš mě teďko, to je velký vápně. Ty fotbalový nějaký sny, který přišly po tvém příchodu, splnili se ti? Tak splnil se mi, že vlastně každý rok hraju evropskou soutěž. Jasně. Dostal jsem se vlastně do nároďáku. Už jezdím skoro, dá se říct, pravidelně na ty sr... Cože? Já právě proto ti dávám jednu otázku za druhou, ale... Tyhle, na to bych se možná podíval ze záznamu. Vydeš, hele, ty... Počkej, to... To je sakra. Ono se říká, že tady kdysi dávno byl jakýsi Vrba efekt, že když přišel Pavel Vrba, tak prostě byli hráči, kteří najednou fakt šli hrozně nahoru, že začali víc makat a dřít. Teď jsem někde čet, že tenhle Vrba efekt se podepsal i na tobě. Vnímáš to taky tak? Změnilo se fakt něco příchodem Pavla Vrby? Tak každý trenér má nějaký trošku jiný tréninky nebo věci prostě, ale zase jako, že by se změnilo něco úplně, ale to jsem já. Ne, taková zubácká chyba.
Hele, kdyby to bylo v reálu, tak dále... Ale já jsem si hodně podobný, jsi se mnou vyhráli hodně. Maskérně, ale ty byla, on je fakt dobrý. Já jsem to teďka jenom stopnul, protože tam byla nějaká šance a jsem trošku nervózní. Jo, takhle. A to byl zrovna, zrovna vlasatý krmí, byl na vápně. Vlasatý krmí, no. Počkej. Toho jediného tady ve FIFA vylepšili, protože mu dali vlasy. Když jsme tady u těch počítačových her, tak FIFA je úplně jasná, že jo? Ale najdeš si čas i na něco jiného, než... Nekecej! Fakt jo! Easy. Ale já jsem si fakt hodně podobný, tu na flat takhle. No tak inspirace možná tady pro oslavy gólu, či? Možná, že jo. Hele, oslavy gólu, nemýšlíš si nějak jako oslavy gólu dopředu? Vůbec. Jako kdybych ti gólu dával fakt hodně, tak si možná něco nikdy připravím, ale takhle radši nepřipravuji nic. Úplně chápu. Oh, tyčka! To mohlo být úplně krásný. No, tak zápasy za námo, viděli jsme dva góly v podání Honzy Kopice. Já jsem ho teda trošku šetřil, aby to samozřejmě vypadalo, že jo, tak si host u mě doma, nicméně, Kopi, díky. Já děkuji. A udělám ty kliky a my se ode mě z domova, z mýho gauče, přesuneme zpátky do Dusan Areny, protože neuvidíme Kopiho u ovladače, ale uvidíme v akci na hřišti. Čeká tě náš viktoriánský trojboj. Se těším. Viktoriáni, dnešní díl Retemblu je téměř za náma. To, co jsem říkal na začátku, že má Kopy fakt fazonu teď na začátku sezony, to se jenom potvrdilo v našem viktoriánském trojboji. Já myslím, že jsi překonal i Hrušu. No, o tom šlo hlavně a překonal. No. Prostě dobrý ten kluk. Jinak za chvíli nám ukáže ještě Kopy nějaký triček pro vás, aby i vy jste mohli společně s náma soutěžit. Máme tady, předpokládám, to je tvoje tričko na spaní. Jasný, jo. Ano. Naspím s ním a hraju s ním FIFU. Tak, to jsme taky mohli vidět. Šálu, my bychom ho potřebovali podepsat. Jasný. Pecka, super. To znamená, že tričko, šála je teďko ve hře a my se jdeme podívat, jaký úkol si pro vás, viktoriáni, Kopy připravil? Připravený? Připravený. Jdeme na to. Kopy, jako nebyl to úplně nejjednodušší triček, ale takhle, je o co hrát, takže se prostě snažte. Důležitý je ne ho úplně takhle přesně udělat, ale aspoň se u toho natočit, jak se o to pokoušíte. Nicméně, Kopy, mi děkujem. Ve hře je tady tvoje tričko, je tam šála. Vy nám posílejte vaše videa na e-mail soutěž@fcviktoria.cz nebo dávejte přímo na Instagram a to s hashtagem RedNBlueSoutěž. No a my tobě budeme držet palce. Nejenom v naší hetlize, ale především i na nároďáku, protože doufáme, že se objevíš na hřišti, bude se to hrát tady doma, v Dusan Aréně, a to 8. října proti San Marino. Kopy, měj se krásně, díky za to, příště tě vyklepnu ve FIFA. Jasný.